ta pohoda, když vlastně jakoby potom se do ní dostaneš, tak je dobrý čapnout za pačesy a jít jí naproti. Začít na sobě pracovat, začít cvičit. Ty na čem to frčíš, ty jo, prostě jako, hej, ty jo, prostě jsem tě strašně dlouho neviděl, takhle jakoby prostě v pohodě, vtipnou, prostě. Začala jsem meditovat. Měla jsem pocit, že prostě jsem tam 5 minut a seděla jsem tam 45. Mě jako pomáhá hrozně příroda a každý vlastně to sklidnění má asi jako svoje. Zdravíme vás u dalšího dílu. Ahoj Zlati. Ahoj Vojtí, ahoj. Hele, dneska bych rád se s tebou pobavil o zdraví, což vnímám jako to nejdůležitější, co v životě máme, nebo jedno z těch nejdůležitějších věcí, co v životě máme. Jak ty to vnímáš? A bylo to tak vždycky, že jsi byla takhle plná energie, fit, zdravá, šťastná, usměvavá, nebo jak to bylo? Tak možná jako dneska už ten smích jako umí dobře maskovat vlastně realitu, protože vždycky to takhle nebylo, nebo takhle období. Jo, řekněme, že to byly vždycky období. Samozřejmě, když člověk je spokojený, je šťastný a tak najednou má úplně jiný elán, být aktivní a cvičit a ono se to jako, to je takový jako začarovaný kruh, protože když začneš cvičit a začneš být aktivní, tak se začneš cítit dobře, jo, a vlastně je to, se to tak jako nabaluje jako sněhová koule, jo. Okay. No, ale pak jsou zase jako samozřejmě byly období, které byly jako extrémně těžký a to byly takový období, kdy já jsem člověk, který se zavírá do sebe, jako housenka. Jsem nejradši doma, jo, že stává se ze mě extrémní introvert, ale navenek jako, víš co, je člověk naučený, že... Máš nějakou masku, jako? Nemůžeš si dovolit prostě plakat, jako jo, že prostě to... Jako čekat, že tě někdo zachrání, já nevím, bylo by to hezký, no, nikdy mi to nenapadlo. Prostě ne, člověk byl nastavený nebo asi tak jako vychovávaný, že... Ne, že by to takhle naši říkali, jo, ale mně se hrozně ten příměr líbí, jako voják se stará, voják má, prostě jako jo, že ne, že by to bylo u nás takhle drsný, to rozhodně ne, ale spíš tak jako, že jsme byli vychovávaní tak, že musíš se umět o sebe postarat, víš, jako, že ne v tom nějakým jako nátlaku, něčeho, jo. Jako, že to, ale jako ty seš jedinej, komu na tobě záleží a kdo by vlastně měl jako si ten život vzít do svých rukou a umět se poprat prostě i s těma věcma, které jako nejsou příjemný v životě. A ty věci se dějou každému, že jo? Jasný. A je to jako na nás, jak na to zareagujeme. A když se srovnám jako dneska s tím, jak jsem byla dřív, boha jeho, to prostě úplně se nedá vůbec srovnat. Jo, já jsem byla jako energeticky ano, možná tak trojnásobek sebe teďkon, ale to se projevovalo i na o té negativní stránky, jo, že vlastně, když člověk jako něco prožíval, tak to prožíval prostě zase extrémně do té hloubky, jako jo, že prostě já jsem hodně trpěla třeba ještě někde, možná ani nevím, ale že když jsem byla hodně jakoby ve stresu, nebo se mi dělaly nějaký věci, s kterými jsem se jako hodně jakoby vnitřně prala, tak já jsem potom, mě to odnášely prostě opady, prostě přes celou pusu, přes celý nos, jo, jako že prostě ten stres se na mě podepisoval takhle, dneska už jde spíš víc tak jako niterně, že prostě vitiligo a tak, jako jo, že to jsou takové věci, buď jsou vidět, anebo prostě nejsou vidět, no, jako, že pak se to projevuje až ve vážných jako nemocech, jo, tak to já musím zatím zaklepat, teda jako mě minulo, ale umí to člověka sežrat, takže ona jako je, já nevím, jestli jsme všichni takový, anebo jenom někdo, že si to jako nepřipouštíš, víš, jako že ti říkají jako lidi takový, no to si nesmíš tak brát. No to je rada. Ty kráso. Jako fakt, jako prostě, víš co, ty nevíš, od čeho se to zase odráží, že jo, a co je ten spouštěč, jakoby prostě toho, no, takže jako, jo, s takovou intenzitou, jako je ten elán, tak člověk uměl prožívat i ty, ale zase to tě posiluje, že jo, právě. Okay. Je to o té reakci na to. A hele, a spousta lidí taky řeší, že jo, prostě zdravotní problémy, jsou ve stresu, jsou prostě na tom, když to tak řeknu, na dně. Co tobě nejvíc pomohlo, když jsi měla takovéhle období? Zastavit se. Aha. Zastavit se. Fakt jako zastavit se. Úplně jako já to vlastně vždycky měla takhle, když jsem se dostala do nějakého jakoby přetlaku, tak nakonec vlastně z toho chaosu já jsem musela jakoby vystoupit. Vyložení jakoby prostě nechat to takhle jako a udělat prostě vystoupit z toho a klidně normálně vypnout i telefon na jeden den. Že jsem si říkala jako, že
co jakoby prostě se může stát, že se ti někdo jeden den nedá, nebo prostě 2 dny, jakože úplně jsem se musela odstavit, ale to, co mi stalo, tak já nevím, 3krát za život, jakože jsem fakt musela úplně jako z toho vystoupit a říct si, hele, dost a vlastně sebrat se jít do lesa třeba. Mě jako pomáhá hrozně příroda, miluju to v přírodě, miluju to u vody, když slyším vodu, nebo nevím, my jsme byli v Itálii u Lago di Garda a pršelo a já měla prostě fakt jako jsem zase měla hlavu prostě nějakou úplně hrozně jako zakýblenou, tak jsem šla v tom dešti, prostě jsem si sedla prostě k tomu jezeru a začala jsem meditovat. A měla jsem pocit, že prostě jsem tam 5 minut a seděla jsem tam 45 minut. Prostě to bylo jako vtipný. Ale já jsem to strašně potřebovala, jako jo. A každý vlastně takovou to sklidnění má asi jako svoje, jo. Ne asi každému, když bych řekla jako hele, sedni si do lotosu a zkus se prodejchat, tak si řekne jako no, jsi dobrá, jako no. Nechci to víc popisovat, ale jo, někdo to má... zase třeba, že jde do fitka, tak, že jo, přesně, to jsem chtěla říct, jo, že třeba prostě, když jsme měli období, kdy jsme běhali a běhali jsme půlmaratony a vlastně tady ty jako závody, tak já jsem zjistila, že vlastně, když jsem začínala, jako ráno jsem si vstala a šla jsem třeba v létě, ve 4 hodiny, protože prostě to bylo nejlepší, jako kdy byl ten čas ještě takový, že to bylo studenější. A viděla si to ráno, prostě jak ta mlha vlastně jako po té trávě, jo, a ty vlastně to sluníčko začíná vylejzat a ty barvy a vlastně jak začínají jako ty čamráci zpívat a tohle, tak vlastně i ten pohyb jako takovej, je to prostě meditace, i ten sport vlastně, jako tam jde o to vlastně vypnout nějak jako ty spoje, které nám tam jako blikají prostě jako semafory, ale vyložení jako sklidnice, no. A samozřejmě, nevím, medikace, ok, dobrý, no, ale do jaký míry, jako prostě to, no, do jaký míry ti tohle může začít jako pomáhat, aby to nezačalo jako ubližovat, jo, protože taky znám spoustu lidí, kteří vlastně najeli tady na tu variantu a hrozně jako dlouho trvá zase vlastně, než se jako z toho vrátíš, ale je to taky cesta, někdy prostě jako to asi jinak nejde, jako zase je to o tom, každý, kdo co si prožil, každý unášíme, máme vlastně jako to, co uneseme je u každého jiný, no, takže. A skvěle si jako i zmínila, že ten pilíř zdraví, že když ho nemáme plně pod kontrolou, tak pak se nám nedaří třeba ani v těch dalších oblastech. Přesně. A celý se nám to začne vlastně hroutit. Přesně. Protože jako to jsem si já zažila vlastně začátkem toho minulého roku, kdy já jsem si nakoupila spoustu vitamínů. Já jsem si říkala, hele, já prostě cítím, že mě něco žere zaživa, že jsem vlastně v noci, já jsem měla noční můry, ale jako brutální noční můry, propocená postel, prostě úplně jako fakt jako já to nevím, to se dozvíš až zpětně, že jo, ježišmarja, do toho, ale jako to si jako, prostě ty to žiješ a teď se snažíš s tím nějak jako by poprat, tak si říkáš, hele, no tak asi potřebuju prostě, tak si něco přečteš, jo, tak asi vitamín C, no hele, tak asi Dčko, Kčko, u doktora ti řeknou, no, jste ve stresu, no sakra, to mi nemusíte říkat, to já vím, už asi 6 let, podnikám, že jo, prostě klasickým způsobem, takže jako moc dobře vím, o co go. A tak vlastně jako člověk neví, no, takže jsem vyházela spoustu jakoby peněz prostě za vitamíny. Ale nic se nedělo, jako jo, já jsem třeba měla o 8 kilo víc, než mám teďkon a nešlo mi to vůbec dolů, jo, jako by prostě to období bylo jako hodně náročný, no a to jako si říkáš prostě, hej, tak to už je se mnou konec, jako jo, že to je asi něco špatně, teď do prkínka mi není ještě ani pade, jako jo, a já už jsem takováhle jako by prostě rozebraná, prostě jako, že i fyzicky, že jo, prostě ne to. A můžeš se zkoušet jako v tu dobu, kdy jsi takhle jako rozšrotovaný, zkusi sednout prostě do lotosu a jít si zameditovat. Vůbec, jako tam tě nepustí nic, jdi si zacvičit, jako jo, prostě šla jsem prostě si jako zaběhat. Nic, to máš jako to totálně bolavej seš, prostě jako nepustí tě to. Takže jako ty jsem, jako ta pohoda, když vlastně jako by potom se do ní dostaneš, tak je dobrý čapnout za pačesy a jít jí naproti prostě fakt jako začít na sobě pracovat, začít cvičit a prostě dopřát tomu tělu ten spánek, protože to je to, co ti jakoby pomáhá a začít vlastně o to tělo naopak pracovat s tím preventivně. Víš, jako, že když vlastně máš tu energii,
tak nebej takovej, jo, hej, to je úplně všechno jako zalitý sluncem, všechno je super. Teď a nic nepotřebuju dělat. Přesně, jako by prostě na všechno bomby. prdíš, protože všechno jede samo. Pak přijde jedna ťavka prostě jako a jeden levý hák třeba prostě a teď tě sejme, sedneš si na zadek a pak koukáš jak blázen a jsi rozšrotovaný, jakmile necvičíš pravidelně tohle, tak tě to mete a jedeš z kopce, ty se ani nestačíš divit, kde jako skončíš, jo. Takže naopak bychom si měli jako uvědomit to, že když už se dostaneme do toho kolotoče, jako že se nám začíná dařit, že se cítíme dobře, tak začít tam přidávat ten sport a začít to jako krmit a začít se o to tělo starat preventivně. Jo. A tohle já jsem taky nikdy neuměla, jako jo, to prostě samozřejmě, já teď potkáš ty mladý a teď se jako nebo se s někým bavíš, no tohle ti mladý nikdy nebudou dělat, jako to ty, víš, jak jsme to měli my, jako no měli, no, ale zase na druhou stranu jsme nežili v době, který žijete vy, že jo. Jo, a je to pravda, že špatný návyky na sebe nabalují další špatný návyky a naopak dobrý návyky na sebe nabalují další návyky, že? A že je to fakt o těch rozhodnutích, kterými děláme každý den, tak ovlivňují pak ten náš život a to naše zdraví. Přesně tak, jako. No vlastně, když to vemu, tak vždycky, když přišla potom nějaký jako stres, nějaký problém, něco jako, že fakt něco ale velkýho, já se teď tady nebavím o tom, že nevím, nedostali jsme zboží, prostě já jsem schopná skočit do auta a jet prostě si, já nevím, do Chorvatska někam prostě naložit pár pytlů, abych měla z čeho vyrábět. Tohle nemyslím, já fakt myslím jako takový ty těžké věci v životě, nebo třeba u mě takhle, jako jo. Každý, jak říkám, tu hranici má někde jinde, tak to přesně poznáš, že se nějaký takovýhle období prostě blíží, nebo že se v nějakém takovémhle jako začínáš motat, protože jdeš a v krámu si řekneš, bych si mohl koupit bramburky. To já mám chuť na sušenku. Jako, víš, že najednou vlastně to začínají být první vlaštovky toho, že je něco jako špatně. A pak jako, že v noci prostě, že se párkrát jako semele, že já nevím, v kolik se ve 4 hodiny se začíná vyplavovat kortizol, takže vlastně jako to se jako začneš probouzet, protože vlastně a pak už nemůžeš spát, že jo, protože ten jakoby na to má jakoby velký vliv. A to už vím, že si říkám Zlatuš, tik, zpomal, hoď to do klidu, prostě jako dobře, vrátí se domů a na 2 dny vypneš telefon. Jestli jsem to měla dřív, tak jako, že ten interval trval třeba, já nevím, prostě, že jsem tohle dělala třeba jako 1 za 2 roky, tak dneska už ten interval dokáže být prostě, že to udělám klidně i jako 1 za měsíc. To je hustý, to je super. Prostě jako, že, hele, ne, tak sorry, jako vypnout no go zone, jo, prostě přesně, jako, že, no, ne, prostě musíš. Protože ti nikdy jiný jako nepomůže, no, jako, že to... Ale poznáš to, no. Jsou to takový, jako každý to má taky jinak a já si říkám, chuť na bramburky. A to poznám prostě úplně, jako já si říkám, ne, počkej. Protože člověk jako se posunul, že jo, za ty léta i jako, že ti záleží na té stravě, jako a tak, ale jakmile jsi prostě rozbitej, tak to prostě neřešíš, no. Naopak. To je ti, přesně jak jsme se bavili o tom kruhu, že když začneš jako o sebe pečovat a tak a nejedeš vlastně do toho, do té spirály toho, že jdeš na té jako dobrý vlně, tak je dobrý to udržovat, protože a být jako direktivní v tom, nebo jako striktní, jako jo, protože já třeba tenhle týden, ten byl teda úplně jakoby prdelí ke zdi, protože od pondělka jako to jako jsem si říkala, no tohle jako nevymyslíš. To není jako, dneska jsme se spolu bavili, my jsme přišli na ubytování a oni nám řekli, že jako děvčata zapomněli prostě jako, že si myslí, že jsou tady do soboty a ty najednou jako hej a co my jako máme dělat, co měli něco domluvený, že vlastně a teď to jako nefunguje. Takže to je potom taková rychlovka, že jako hrozně tady to, když vlastně když si to jako v té hlavě neuhlídáš a jakoby prostě nemáš to nacítění, jako navnímaný sám sebe, že se tohle začíná dít a nestopneš to, tak tě to hned zpátky semele a vždycky je jednoduchý skončit, než prostě udržet prostě ten, víš, jako, že jo, že vždycky jako prostě těch kazičů, nebo já nevím, jak to říct, prostě těch kazítek, jako, nebo kurvítek, vlastně se říká, že se tam montují do nějakých přístrojů, jako jaký kurvítka, který vždycky ten stroj rozbil, tak těch máme jakoby v životě mnohem víc, než takový těch impulzů, proč vydržet v té úrovni se jako držet v tom, já nevím, v tom cvičení, v tom
v těch zdravých návycích, jako by prostě v té zdraví stravě, zdravější, že jo, jako OK, asi to nevadí, když prostě jako nebo třeba přes léto máš jako období, kdy se grilluje, že jo, prostě dá se pivko nebo takhle něco, no tak nic, prostě pohoda, že jo, ale nesmí to sklouzávat do toho, že prostě se jako vylije v pátek a vrací se v pondělí domů a neví vlastně celý víkend. Jo, že prostě člověk by měl k tomu svýmu zdraví jako přistupovat vědomě. To je to slovo. Je to tak. No a je to něco, co lidi v rámci Lily Business komunity můžou jako se v tom dovzdělat a tak nějak jako zjistit informace, protože za mě ty informace jsou klíč k tomu, aby si člověk dokázal zvolit tu jako správnou cestu, která mu bude více sedět a vyhovovat. No určitě. Jako my vlastně tam máme v rámci spolupráce vlastně s tou společností, s kterou se rozhodli spolupracovat, tak samozřejmě její produkty jsou prostě zaměřený prostě na zdraví a vlastně jde to jakoby prostě přes vyloženě střevní mikrobiom, protože tam odtud vychází až 75% imunity. Jak se to říká, že to je druhý mozek, ne? Druhý mozek, ano, mikrobiom. Přesně tak. No, ano, ten střevní, jako protože my máme po těle jako vícero, jako by prostě těch mám na kůži, že jo, v ústech a jako by prostě ale ten střevní jako by prostě má tady takovouhle jako v uvozovkách moc, právě proto se říká jako ten druhý mozek a má vlastně ještě až 90% hormonu serotoninu, hormonu štěstí se tvoří právě tam. Wow, takže má obrovský vliv, jakoby prostě to, v jakém vy máte stavu ten střevní mikrobiom, ovlivňuje právě i tu psychiku. Takže jako když třeba se cítím na prd, tak to znamená, že nemám v pořádku jako svůj mikrobiom. Hele, možná tam máš rozhozený právě jako poměr třeba, já nevím, laktobacillů versus jako bifidobakterie a tak. Já třeba, když jsem si dělala ten test, když jsem byla úplně nejvíc jako rozbitá, tak oni prostě si můžeš udělat vlastně test vlastně svýho jako mikrobiomu přes stolici, prostě jo, že si odebere vzorek, pošleš to do laboratoří, oni ti udělají prostě nějakou analýzu toho a já v tom stavu, kdy jsem se v tom květnu cítila úplně jako nejhůř, a protože jsem si říkala, že jsem tady vyhodila 12 000 za vitamíny, za všechno možný, jako prostě stejně nic nefunguje, jako proč mi není líp. Jsem si říkala, co mám ještě dělat jako jinak. A přes mojí ségru prostě nějakým způsobem jsem se dostala vlastně k tady tomu, tak jsem si říkala, OK, dobrý, tak já to zkusím. A vem si, že mikrobiom ve tvých střevech může mít až 2 kila. Takováhle jakoby prostě hmota to je, jo. A teď já měla jako bifidobakterií a laktobacillů 0,0 něco. Já jsem měla úplně vymláceno a měla jsem 56% patogenních, jako by prostě těch bakterií, jo. Takže jako když jsem to viděla, mám úplně husíku, že jsem si říkala, no tak to se teda nedivím, že jsem měla pocit, že mě něco žere zaživa, jako jo, že vlastně nic nefunguje. Jakože doslova tě to žralo zaživa. Přesně, jako, že v noci právě ty noční můry a tak jako jsem si říkala, to nejsem já, jo, jako vtipná ta reklama, jako, že se tak si dej, nevím, nějakou tyčku nebo co, ale já jsem se fakt jako prostě takhle jsem měla jakoby pocit, že to jo, a ono to trvá nějakou dobu, než to jako než to srovná, že jo, má na to vliv jídlo, jakoby prostě tady to všechno jako to prostředí okolo nás, kterým žijeme, stres, všechno prostě jako to ovlivňuje. No ale už jako po měsíci a půl jsem se psychicky cítila tak jako, že jsem si říkala, ono to totiž byla taková storka, že jsem přijela vlastně k zákazníkovi a jsem přijela, teď jsme tam jako kecali, já jsem jako hrozně vtipkovala a tak, a on mi říká prostě jako říká, ty na čem to frčíš, tyjo, prostě jako, hej, tyjo, prostě jsem tě strašně dlouho neviděl, takhle jako by prostě v pohodě, vtipnou, prostě jako ty dobrá seš a já říkám, ty já vlastně nevím, ale jestli je to jako by prostě to, co mi vlastně jako namíchají, protože oni ti udělají jako individuální kůru, já jsem se nechávala vyloženě, protože jsem byla jako rozbita, tak to, a já říkám, ale jestli je to ono, tak já chci, aby mi to namíchali znova, protože to fakt dobrý, jako jo, že jako já jsem začala spát a prostě někdy prostě stačí takhle málo, jo, jako záleží na tom, jak moc je člověk samozřejmě jako rozbitej, ale tohle pro mě byla jako novinka tenkrát, jo, jakože, takže tohle je jedna věc, že vlastně jdeš přes ty produkty, že vlastně jako u nás v té komunitě je tohle jakoby prostě základ, jo, jakoby prostě kde pečuješ vlastně jako preventivně o svých zdraví. Ale my jako Lily tomu dáváme ještě vlastně takovou přidanou hodnotu v tom, že
plánujeme retreaty třeba, jo, jako, nevím, máme tady nádherný místa po České republice, prostě třeba zahrada živlů nebo něco takového, kde jsou to nádherný místa, ale zase, jak říkám, jo, ne všichni jsou prostě nastavení na to, že s náma půjdou jako do meditace a tak, takže vlastně tam je i na výběr, jo, že ten, kdo chce jít i tady přes to dechové cvičení, třeba, nevím, myslím si Rostík Slávek, nebo jak se jmenuje, dělá, jo, takovéhle jakože techniky, kdy on si taky zdravotně sám s tím pomohl. Tak prostě tohle je jako jedna věc. Ale nebo prostě potom můžeme jít prostě přes lidi, kteří dělají třeba fyzioterapii, nebo prostě nějaký jako přes pohybový aparát, že to není jenom přes to duševno, ale i přes to fyzično, jo, jakože že vlastně dělat nějaký jako workshopy, nebo zvát si prostě speciální hosty, kteří si s něčím takovým prošli, jo, a umí ty zkušenosti předat dál, tak vlastně ta Lily komunita v tomhletom jako dělá ještě, pomáhá v tom těm lidem trošku víc jako nejenom přes ten produkt, jakože užívat prostě preventivně, ale vlastně jako jít to jako životní styl. A zároveň se i propojit s těma lidma, že jo, který jsou na té cestě třeba podobně. Jo, ano. A ještě se navzájem podporovat, inspirovat. A co je jako boží, že každý ten člověk má nějakou zkušenost. Jo. S něčím vlastně do té komunity přichází, jo. A tohle je jako prostě geniální, protože se můžeme inspirovat navzájem. Víš, jako, že hele, tyjo, já jsem třeba, nebo prostě někoho znám, jako jo, že prostě kdo by nám mohl tady to, jako, že hej, když si řekneme, ty Bláho, tohle je zajímavý téma, tak jo, tak si řekneme a prostě půjdeme se jako v tomhletom jako posouvat a jako motivovat dál třeba, jo, nebo prostě na tom pracovat, jako. Super. Tak to byly skvělé hodnotné informace a fakt jsme se dozvěděli, že naše zdraví je klíč a když ho nemáme pořešený, tak se začnou rozpadat všechny oblasti našeho života. A mít kolem sebe lidi, kteří jsou na té cestě třeba podobně, navzájem se inspirovat, dává smysl. Takže jak ti můžou lidi vlastně vůbec kontaktovat? Tak já si myslím, že když moje jméno dají asi jakoby prostě někam do vyhledavače, tak asi si mě jako najdou. Nemám úplně jako skryté čísla, takže určitě, ale 100% na sociálních sítích si myslím, ať už přes, nevím, klasika, Instagram, Facebook a takhle, jakoby prostě, ale i na našich webových stránkách asi jako si myslím stačí kliknout a už mají předvyplněnou zprávičku, jenom že jako pinknu a já se ozvu prostě. Tak pecka. Jakože... Super. Moc ráda. No, takže. Dobrý. No a pokud tě naše vyprávění takhle zaujalo a chtěl by si vědět víc a sledovat vlastně celou tu cestu, nejenom mojí, ale vlastně celý ty komunity, tak nás sleduj, dej odběr a napiš třeba i něco do komentáře, pokud tě něco zajímá, určitě odpovíme.